Koukněte. A máme tady tu slibovanou korelu. To je korela chocholatá, protože má na hlavě takovou chocholku. A pochází ten papoušek až z daleké Austrálie. Jak na mě kouká, Pepo. No, má tady takovou klícku. Ta je malá, ještě má potom i větší voliéru. Tady má taky krmení, semínka slunečnice, proso, různé obilí. Tu slunečnici, tu on vždycky vezme do toho zobáčku. Vidíte, jaký má takový zahlý, ostrý zobák. To strašně bolí, když on klobne. On si ji rozlouskne a jenom ty slupky zůstanou a to zrníčko z toho, to si sní. Má tam zrcátko, aby se mohl prohlížet, jak mu to sluší. A já ho zkusím vylákat ven. Vidíte, že má otevřená dvířka. Jestli on nepůjde tady za tou pampeliškou. To je to, jak jsem vám říkala, že křeček a korela můžou jíst stejné věci. Pepo, pojď na. Pepo. Pepi, pojď. Položím mu to tady. Chviličku počkáme, ale mně se zdá, že se mu moc nechce. On je po ránu nějaký takovej ještě asi ospalej. Jindy on umí krásně křičet a zpívat. A když ho dáme ven a slyší ostatní ptáčky, tak on se jim ozývá, on si s něma povídá. Pozor, už asi půjde ven. Podívejte. Pepi. Pepičku. No pojď. Má takový dlouhý ocásek a má krásně oranžové tvářičky. A je venku. Pozor. Musíme být potichu, aby jsme ho nevyplašili. No on ještě neví. No zase si to rozmyslel. Koukněte na něj. No teda, Pepo, pojď za náma ven. Pepi. Na co já bych ho tak nalákala? Pepi, pojď. Na. No on si teďka chce taky čistit, Pepička. Tady ty zvuky, co tady vždycky jsou, to mi vždycky někdo volá. Tak já to rychle vypnu. Podívejte, jak se prohlíží. Tak já to chviličku vypnu a počkáme, jestli on nevyleze. No, není to s těmi zvířátky lehké. Pepa nevylezl, tak jsem si na pomoc zavolala mého bratra. Jeho pána. Tak, děti. Musela jsem si na pomoc zavolat toho brášku mojeho. A ten toho Pepu vytáhl. Ale Pepovi se to vůbec nelíbilo. Zlobil se, křičel na nás. A teď mě bude chtít určitě klobnout. Pepi, tak si ho prohlédněte, jakou má tu chocholku krásnou. Ostrý zobák a takový dlouhý ocásek. Vidíte, jak mě sleduje? Je naštvaný. Pepi, podívejte. No, zlobí se. Je to na něm vidět. Tak ho necháme pěkně v klidu, rozloučíme se s ním. Ahoj, Pepo. Čau, už tě necháme na pokoj. Ahoj. Tak děti, a tady je ten náš Bertík. Čertík, Bertík, vidíte, jak je
černý. Berti, zamávej dětem. Papa. To je náš pejsek. Tady mu dám piškotek. Berti, tady. Je takový chlupatý, asi mu bude v létě horko, trochu ho ostříháme. Ještě si dáš jeden piškotek, Berti. Tomu chutná. Tak a ještě jeden a to už stačí. Hodnej Bertíček. On je takový lumpik, on nám někdy uteče a víte, kam on utíká? Tady vedle bydlí paní učitelka Silva a za ní on ji má moc rád, on ji vždycky jde pozdravit. A uteče k ním a naši kocouři k ním taky chodí na návštěvu zase za tou její kočičkou Majdou. Tak. Berti, zamávej dětem. Ahoj děti. Děti, a máme před sebou poslední zvířátka. Je to taková tajná mise k našemu sousedovi do zahrady na ty jeho králíky. Já jsem utrla trošičku trávy a dáme jim ju. Tak jdem na to, ale potichu, aby nás nikdo neslyšel. Tady je máme. Tady máme ty králíky. Tenhle je veliký. Ten je velký. To bude samec. A tady dole je taky jeden. Ale není ho moc. A už se nám ukázal. Ten má dlouhé uši. A jaký je chlupatý. Tak já třeba tady tomu dám tu travičku, co jsem mu natrála. Pozor, aby nám nevypadl. Tady máš. A podívejte, tamhle vzadu. Ta spousta chlupů, jak je. Tak tam on si postavil hnízdo pro své mláďátka. Pro malé králíčky. Hele, jak mu chutná. Taky jsem mu dala pampelišku. A vidíte tam vzadu, to vám třeba natočím příště. Tam bude mít svoje mladý. Takže toto je králičí maminka. Tak se mějte děti moc hezky a zase se příště uvidíme. Ahoj!